otázku. Myslíte si, že se z nás stanou super dřevorubci? Protože já si myslím, že asi ano. Nuže. Jdeme teda na to. Hajja! Vidíte, dali jsme to na 1 ráno. Zkusíme tenhle strom. Ten už bude možná trochu složitější, ale nám to vůbec nevadí. Vidíte, hezky si to dáváme a šup do toho. Bum. Tak jo. A běžíme. Můžeme si koupit tady nějakýho peta. Ještě trochu si nafarmíme vinu a koupíme si peta. Takže ještě tady sklidíme jeden tenhle strom. A jdeme si pro peta. Každopádně pro ty, kdo mě neznají, já jsem Spenty, vítám vás u nového videa. V dnešním videu si zahrajeme na dřevorubce. A nevím asi, co bych tomu dál řekl. Budeme tady prostě sekat stromy. Naklikáme si tady trochu síly, abychom měli. Já si tady zavřu tuhletu tabulku. Máme tady 11 spinů, jo. Tak to je teda bomba. OK. Další spin. Další. Tak jo, co nám tady spadne? Tak jo, další spiny si necháme na pozdějc. Koukáme se tady na dárky. 5 vinů. Potion, to mi nemusí vůbec psát, to je tak potravný to. Cyberbear, jaký petík. Takže koukneme se tady, tenhle toho přidává docela dost lidi. Vidíte, už 33 dostáváme za 1 seknutí a máme novou sekeru, už je nás zase lepší viking z nás je. Takže jdeme na to. Už máme 67 a už jsme překročili 1000. Jo, jdeme na to. Těžíme, let's go. A nová sekirka, podívejte se, je z nás ještě větší vikinga, dostáváme už 100 za 1 seknutí. Podívejte se prostě na toho Rostomilio geparda, já z něj prostě nemůžu. Vidíte ho? Vidíte ho, teď je tak rostomilej. Moc teda vinu nestál, jenom 45. Takže já si myslím, že pohodka, vyplatí se. Jdeme, farmíme ještě víc a nová sekera, my tady sbíráme sekery jak Pokémony lidi normálně, chápete to? Tak rychle nám chodí furt sekery, no to je prostě bomba. A nová sekera, to je normálně rychlost světla. Jdeme na to a nová sekera. No to je prostě bomba. Jdeme na to. Let's go. Ještě si natěžíme trochu kašičky a zkusíme si tady ještě, budeme knut nějaký dárek. Tady je to nějaký buglí zase. Pitomý bugy. Tak jo. Jdeme pokořit tenhle stromek. A je po něm. Vidíte, kolik jsme za to dostali vinu? No to je úplná paráda, lidi. Zkusíme tenhle. Tenhle by taky neměl být zase taková výzva. Vidíte, už se rychle zmenšuje, už má skoro půlku životu. Jdeme na to. Tak jo. Jdeme na to. Ještě 300 000 musíme pokořit a bude po něm. Jo. Zvládli jsme to. 625 vinu, to vůbec není špatný. Zajímalo by mě, kolik stojí nová zóna. 20 000 vinu. Do nové zóny bychom se ještě v tomhle videu mohli podívat. Ale samozřejmě uvidíme. Uvidíme, jak to všechno bude. Můžeme si tady koupit peta za 700. Co tam spadne? Uncommon. Další rostomilej. To je Jaguar. Jaguar, chci tě. Pojď sem. Pojď k nám, kamaráde. Jdeme na to. Jdeme farmit. A máme další sekirku. Jo. Takových houseboxáckých barvách, řekl bych. Další sekera, nějaký rychlý. Jedem na to. To jde pěkně rychle.
Takže jdeme a jedem. Vlastně já už ani nevím, já jsem za ty 2 videa, co už jsem natočil, jak jsem celkem vymluvený. Takže už vlastně ani pomalu nevím, co říkat, takže tady melu z patra. Ale já si myslím, že to vůbec nevadí. Hele, tamhle je blacksmith, tam bychom si mohli nabrousit sekeru. Tam se podíváme za chvilku. A prostě tak, no. Tam se podíváme teda za chvilku. Brzy. Až budeme mít teď 100 000, jdem se tam podívat. Proč se to nechápu. Zase bugy nějaký. Vidíte, tady bugy samý jsou bugy, prostě. Lagy. Šleme mu invite, nevím proč, jen tak for fun, nabídla mi to samotná hra, tak třeba se napojí. Co já ho ani neznám, ne nějaký friend prostě. Kdybyste mě hledali na Robloxu, tak samozřejmě najdete mě pod přezdívkou Spenty IT, jako Spenty YouTube samozřejmě. A můžete mi tam klidně dát třeba hodit mi tam follow. Byl bych docela rád. Moc followerů teda nemám. Určitě sdílejte tohle video. Sdílejte prosím tohle video, komu můžete. Budu velice rád za sdílení, jakoukoliv podporu. Hodně mi to pomůže v dalším jakoby v další tvorbě. A jsem velice rád, že mě takto podpoříte. Aha, takže spiny jsme vyčerpali, další nám přijde za 5 minut. A máme tady ready gift. No a teď je zase tady ten bug. Nevadí. Tak jo. Vezmeme to trochu rychlejc. A co kdybychom si zkusili takovejch. Teď si dáme takovej jakože speed farm. Zkusíme si tady nafarmit na novou zónu. Oni než se ty stromy taky spawnou, to trvá tak dlouho. Ale bože, kdy mám na to nafarmit taky to trvá 10 vteřin, než se to spawne. Už máme 1000 vinu, tak super, hned. Jelej, no tak. Rychlejc. Tady se týpečci ke mně přidávají. Šikulové, filutové. Máme nějaký ready gift. Pane bože, zase tyhle ty bugy, jak já je nesnáším. To je šílený tohleto. Tak jo. 3000 vinů. Pokud se stihneme dostat do další zóny, tak budu velice rád. Možná bychom se mohli podívat Daily Chest ready to claim. Jo, aha. Čestka Golden Combine Pets. Tady to můžeme nějak jako spojit. Get more power, new access. Jo, tady máme ty nejlepší, už máme nejlepší sekeru. V téhletý zóně. No tak jsem splnil aspoň jednu podmínku. No, že by nám to teda nějak moc pomohlo, nevím. Zkusíme ještě něco tady pofarmit. Uvidíme, pokud se v tomhle videu ještě dostaneme do další zóny. Byl bych rád, ale nic neslibuju. Nechci, aby tohle video taky mělo nějakou extra délku. Max to může být dlouhý, je tak 16 minut, to už tady natáčím 9, takže... Abyste se taky na to koukali. Ne, že mě to vypnete po půl minutě. Kvůli tomu, že prostě... Že prostě, hele, tohle nestíhám, jo, nechci se koukat 16 minut na nějaký video, jo, kde tamhle nějaký ještě Niemand natáčí, jo.
Ale samozřejmě děkuji za veškerou podporu na videu, co vyšlo vlastně. Protože tohle video bude vycházet kdy asi 13. ve středu. Takže až to vyjde, tak vlastně ty předchozí videa, tak uvidím potom, jaký jsou na tom ohlasy. Děkuju moc fakt za každou podporu, jako co to sdílejte to, samozřejmě odběry, všechno, díky moc. Jsem za to velice rád, ohromně si vás vážím. Za 10 odběratelů samozřejmě bude speciál, to se můžete těšit. Takže tak, no. Tak jo, už máme skoro 300 000 síly, takže ten strom dáme do 3 rány. Koukneme se, máme nějaký gift ready. No jasně, zase tyhle ty bugy. Tak jo. Počkáme si, až se zase spawne. Už máme 13 000 winů, hele. Tohle video možná, že trochu protáhnu a tak si nafarmíme aspoň na tu další zónu, podíváme se do další zóny a zbytek třeba v dalším videu. Záleží na tom, jak se vám tohle video bude líbit. Samozřejmě já nevím, jestli se vám to bude líbit zatím, protože to samozřejmě uvidí budoucí spenty, ale uvidíme, no, jak se vám to bude líbit. Tyhle ty hry jsou takový klikery, tam vlastně se nic moc neděje, takže já si tady vlastně jen jako mluvím s váma, sám se sebou si tady povídám zároveň. Takže tak, hele, už máme 17 300 síly, což je fakt si myslím, že dobrý, takže my můžeme dát teda pokračovat a jdeme na to. Určitě se půjdeme podívat do další zóny. Určitě. Protože prostě chceme, že jo. Chceme vědět, co v té zóně je, co se v ní nachází. Takže už tam brzo budeme. Poslední 2 legendary stromy nám zbývají. Samozřejmě už máme fakt hodně síly, jo. Což se určitě vyplatí. Takže konečně lidi, můžeme jít do další zóny. Vy koukejte, jak jsme naspeedovaný. Uí. Aha. Jo, nám to nesebralo ty viny. Perfektní, nice. Znamená, že pokaždý si budu muset, no, nafarmit nějaký viny. Tady to má 7 milionů HP. No, zkusíme, kolik nám to dá vinu. 3000, to není špatný. Takže, lidi, zkusíme si tady koupit třeba nějakého peta. Jakého zajímavého. Arctic Fox. Lištičku jsme dostali, perfektní, já mám takovou radost. Mohlo to být to něco lepší, ale záleží na tom, kolik samozřejmě ta lištička přidává. Přidává 6x boost, což vůbec není špatný. My si tady dáme pryč to našeho rostomilého gepardíka, což mě možná celkem že mrzí, ale máme tu lištičku. A tohle stojí 180 000, na to nemáme. Zkusíme si otevřít ještě jedno vajíčko. Polar Bear. Not bad. Good. Jdeme pryč. Ten přidává docela dost. Každopádně, my máme 8000 vinů, nechci toho víc utrácet. Takže, na zbytek se podíváme v dalším videu. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte tady like, odběr, sdílejte, za jakoukoliv podporu budu rád. A u dalšího videa se mějte, takže čau.